Přiče láska jako kobli a stejí všechnu marmeládu a zbyde tě jenom to hnusný těsto. Bůh se tě nezeptá, kolik jsi měl lustru, ale jak jsi s nima svítil. To je dobrý. Ale život je jako ryba. Furt plaveš u dna a jednou jsi v síti. Láska je jako kobliha. Vycucáš marmeládu a zůstane ti těsto. Počkej, už jsem říkal já. Co je dobrý?